báseň, kterou zpracovala další divadelní tvůrčí skupina, se jmenuje Nechci malovat obraz. Nechci malovat obraz. A toto přání schválně měla skupina roční. Se jmenuje Emoční twister. Tak to jsme dobře. Chceš malovat obraz? Chci malovat obraz. Nechci malovat obraz. Lidé si o mě myslí, že jsem veselá a že jsem optimistická, protože jsem ještě nic nezažila. Protože jsem naivní. Ale to není pravda. Můj optimismus, můj růžový obláček je vystaven na velice pevných základech. Prostě mě nebaví být smutná. Nedokážu to potom, co se stalo. Asi před 2 lety můj svět vypadal tak, že jsem se každé ráno probudila a říkala si, tak co, stanu dneska z postele, postavím se na vlastní nohy a prožiji nádherný běžný den, anebo zůstanu ležet, nohy se pode mnou podlomí a já budu zase jen zírat do 4 stěn celý den, 24 hodin. V ten okamžik jsem věděla, že jsem úplně prázdná, že v sobě nemám absolutně nic. Věděla jsem, že ze mě nemoc vyškrábala úplně všechno vědění, úplně všechnu moudrost a úplně všechny city. Neměla jsem v sobě vůbec nic. Nejhorší bylo, že jsem si to uvědomovala. A věděla jsem, že se buď uzdravím, budu vést krásný život a budu si ho užívat, anebo zemřu. Jak se to stalo? Uzdravila jsem se. A najednou jsem cítila ten obrovský příval energie, tu krásu, tu nádheru. Viděla jsem, že jsem svobodná, že jsem volná, že můžu dělat všechno.
A taky jsem věděla, že jediným mým životním posláním je říct si tohle lidem. Říct jim, že je možné, že je potřeba být spokojení, být šťastní. Stačí k tomu cokoliv. Vždyť se na mě podívejte. Já jsem právě udělala krok. Stojím tu na vlastních nohou. To je ten největší zázrak. Nic víc k štěstí není potřeba. Nechci malovat obraz. Někdy přijde chvíle, kdy jedete po té své cestě a jel jsem na kole. Jak jsem se tak řídil obrovskou rychlostí z kopce, moje cesta uhýbala do prudké zatáčky. Jel jsem tam, proti mě vyjel kamion, bylo mi to, jako bych se díval smrti do tváře a pak... A pak jsem dostal druhou šanci. Nechci malovat.
krásný, viď? Když si pro svýho prchínka mídeš ta poslední pěkna. Hloupá! Co tvoje máma, zhroucená, ztracená, nechala si ji v tom, co samotnou? Chceš malovat obraz. Chci malovat obraz. Nechci malovat obraz. Devadesát, když jsem nadechla. Když nedechám. Kretenská myslivna. Kretenský knedlíky. Kretenský dílny, protože jsem včera necvičila. Ale dnes budu cvičit. A 3. A jeden knedlík. A druhý knedlík. A borůvky. Kretenský borůvky. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, a dva. No tak 51 to mám ten metr asi obráceně, co? Aha, tak
takže pomáhá, když cvičím. Takže asi nežrat, co? Ne. No jo. Ale děláme s tím zadkem, že jo? Ukáž zadek! Tak jo. Já jsem krásná.